So, as I tried to mention, hurdle sprint is rhythm sprint. Jak jsme si řekli, překážkový sprint je hodně o rytmu. So teach the athletes as soon as possible to run and sprint with rhythm. Jako první věc je určitě musíte naučit sprintovat ve správném rytmu. And you never know, these are young athletes, you never know what they will do in 5 or 10 years. Nikdy nevíte, co z nich bude za 5 nebo 10 let. Maybe they're running the 400 meters hurdle. Možná, že budou běhat čtvrtku s překážkama. So you need to have both legs for lead and trail leg. Takže dokonce musí umět alternovat nohy, přetohovku, švihovku. Because they change the rhythm sometimes. Protože někdy prostě na téhle trati musíte změnit rytmus. Okay, so we try now to, with less speed, approaching to this first coon and running, jumping off, not jumping, running over the coon with the left, 4 strides with the right, 4 strides with the left, 4 strides with the right. Change. Musíme střídat nohy, při kterých chodí a zašlapujou za ty užílky ideálně ve 4krokovém rytmu. Okay. Left, right, right, left. Okay. 9 points from 10. Good. Good. Hey. Fine. Right. Left. Right. Now. Right. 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 Okay. It's not so easy. Right, left, right, left. Yeah. Don't take too large steps. Right, right. No, vidíte, že když mají další kroky, že to potřeba úplně stejnou nohou. So that gives us the improvement. Running and sprinting and rhythm is not so easy. No, to nám dává tedy, jako vybízí to úvaze, že to není tak jednoduché kombinovat sprint a ten rytmus. Later on we have the 3-stride rhythm and 5-stride rhythm, and that's always the same. But we want to have, I would like to see both sides of the legs. Dále samozřejmě rozvíjíme i ten 3krokový nebo 5krokový rytmus, ale já nejdřív rád vidím prostě obě strany. One more time. Ještě jednou pojďme. Jan, you try it again. I'm afraid a little bit, yeah. Left, right, left, right, fine. Right, right, left, right. Now it's fine. Okay. Yes. Right, right. Right, left, right, left. Good. Right. He gave his best. That's fine. But you got what I want to do. You want to change the rhythm with the left and the right leg. To bylo cílem tohoto cvičení. Takže stejné cvičení, akorát tady v 3krokovém rytmu, prosím,
demonstrant, takže stále stejná noha přes kužílky. Yeah. 3-stride rhythm. One, three, small strides. Now he does 4. Okay. It's early in the morning. Brzo ráno, Yeah, okay. tak mu to prominem asi, že se tak s tím nesrovnal. Maybe it could be better if we take higher barriers. Můžeme samozřejmě přidat trošku vyšší tu bariéru, překážku. Možná by se to i zlepšilo. But now we come very close to the hurdle movements. It was just a warming up. We come to the hurdle movement and try to explain the basic hurdle technique. Ale doteď v podstatě jsme byli v oblasti rozcvičení a teď se můžeme dostat tedy už k té překážkové technice jako takové. Okay. Let's have a 4 lanes is sufficient. Okay. We are walking, Jan, we are walking with the lead leg and with the straight leg just 10 meters in each direction. Yeah, okay. To jako skákat nebo ne? Okay, fine. It's fine. When we have the starting of the lead leg, first of all, hip flexors are working and the dorsal flexors here are working. Co musíme sledovat při začátku toho pohybu té švihové nohy je, zda fungují dobře ty přitahovače a jestli tam máme udržený ten dorsiflex. And the opposite arm is going in this direction. A protilehlá ruka jde tedy ve směru pohybu vpřed. And if the lead leg goes down, the rear leg is coming. It's a simultaneous movement. Going down with the lead leg and crossing the rear leg. Fine. Je důležité, aby to bylo současný, jakmile se zašlapuje, tak aby už šla dopředu ta přetahovka, takže jako dynamicky právě. Okay. Předtím. Yeah, you can hop a little bit between. It's more easy. Bum, ba bum, ba bum, ba bum, ba bum. Yeah, fine. Fine, really fine. Okay. Ba bum, ba bum. Yes, it's good. It's fine here. Fine. Ba bum, ba bum. Down and come and down and come. Okay. The basic thing is that you always need to have a high hip position. If you prepare the high hip position when you raise the lead leg. Důležité je mít vysoké postavení kyčlí, což uděláte prostě, když zvedáte dobře tu švihovku. And when the rear leg is working, the hip has to be in the high position. A ve chvíli, kdy začíná pracovat přetahová noha, tak ta kyčel právě musí být v co nejvyšší pozici. And it should be maintained in the landing high. A cílem je, aby zůstalo to těžiště vysoko, ty kyčle i ve chvíli, kdy došlapujeme na zem. Okay, let's try again. High, high hip. Fine. Come on.
At this stage we should mention the importance of the arms. A v této fázi musíme také zmínit důležitost rukou. The arms are a swinging element. Ruce jsou švihový takový element v tom pohybu, But they are an element who give impulse to the movement. Impulse. no, no a jsou elementem, který zároveň ale dává impulzy do toho pohybu. So if you come with your rear leg to the front of the body, your opposite arm is moving backward, here, in this direction. Jakmile vám začíná přetahovka, tak proti tomu se pohybuje ta přední ruka a zatahuje zpět. So watch your arms now. Yeah? Not only bum, ba-bum, ba-bum, but bum, bum. Yeah? Always the upper part of the arm is working, not here. Here. Shoulder, arm. Snažme se zpátky tlačit hlavně jako tou vrchní částí té ruky, ne zahazovat zápěstí. Yes, fine. You feel the pressure on your rear leg if you work active with your arms. A najednou Push your arms. Push. cítíte víc tlaku i na tu přetahovku, Backward jak arm tlačíte movement. rukama. Fine. Okay. So at this stage, I change the legs normally, but it's just a demonstration now. Samozřejmě by došlo na to, aby jsme vystříleli nohy, ale tady to je jenom na ukázku, takže asi půjdeme dál. Okay. Inside facilities, it's a better. Samozřejmě by bylo lepší, když to bylo But we just want to demonstrate normální zeď, ale je to jen na ukázku. that the athlete has the feeling what happens with my lead leg. Aby měl Jan, představu, co děláme se švihovou nohou. we walk against the hurdle and push the lead leg with the arm, opposite arm against the wall. Come on. Fine. Okay. It's your part now. Fine. No je to prostě jako chůze před, odrat švihovkou dopředu a jenom se zastavit o to, mít dobře v pozici tu přední ruku. Okay. The thing is, if they push their lead leg to the wall, Ve chvíli, kdy tlačí tu nohu proti zdi, you have to keep an eye on the extension of the ground contact leg. tak musíme také dbát na to, aby byla propnutá ta odrazová noha. So the hip always has to be extended, A musíme mít propnutý jako kyčle. že jo. so that the hip never has the chance to move in this way. Kyčle by nikdy neměly směřovat vzad nebo se propadnout jako do pánve dolů. Pojď vytažený, zpevněný. Okay, one more time. Yeah. Take your arms and hips. Kyčle a ruce vpřed hlavně suňte. Yeah, fine, fine. Full extension of the ground contact leg. Můžete se o to napnout pořádně opravdu tu odrazovou nohu. No, pojďte. Okay, fine. One more. One more. Naposledy pojďte. Okay. They should learn. Now, if you see beginners hurdling, if you remember, maybe the pictures of the theoretical demonstration, you see some of them with a extended leading leg. Občas uvidíte začátečníky, kteří nakopávají tou přední nohou. So, first of all, the heel of the foot needs to come to the hip. Tak první věc je, že
u té švihové nohy musí jít nejdřív pata pod kyčle, pod zadek. Yeah. And let's try to do it without hurdles now, just in a standing position. So, Jan, maybe you can show us. Yeah, and jump with the other leg. Yeah, yeah. Okay, that's the first movement of the leading leg. Here, 1, 2, 3. Okay. Tohle je pohyb, který teď zkusíme Try v tom it. postupování. Yeah. Fine. Okay. You try to start again with bringing the correct leading leg to the wall. A zkuste to teď tady aplikovat i v tom sunutí se do té zdi. Jako. Při tom odrazu do zdi Walk here and mít tam tu správnou pozici při tom odrazu. yes, fine. Maybe your leading leg comes faster. Okay. Okay, one more. Okay, fine. So, the leading leg is the first leg that clears the hurdle. Švihovka je ta první noha, která jde přes překážku. It's the first part of your body that clears your hurdle. Je to první část těla, která jde přes překážku. So it has to be, you have to find the correct direction of leading it. A tak je důležité najít ten správný směr, kudy vést ten pohyb. And the wall can help you because you know where it has to be placed on. A ta zeď, nebo tady ta cvičení statická může pomoct v tom, že víte, kam ten pohyb směřuje. Okay. Now a second leg that clears the hurdle is the tray leg. No a teď co s tou přetahovkou. We go in this direction in front of the wall. That's our lead leg. You just standing with the lead leg and lead your rear legs across the hurdle. Yeah, fine. Maybe 10 centimeters back. Yeah, that's better. Okay. Well, we do it. We do the rear leg action in this way. Hip is extended and walking, and the movement out of the hips with the knee in front of the body. It's half the circle. That's the correct movement of the tray leg. Tak tady v tom vytažení, hlavně v té dobré pozici té kyčle, pracuje ta přetahová noha, tak je ten správný pohyb. Yeah, space enough, boys and girls? Okay. Hey, there is space. Come on here. You have space enough. Okay. What is essential? Come to the position. Co je naprosto zásadní, When this is the leg that takes off into the hurdle. This one. to je ta přetahovka je ta, která se odráží do And překážky. if the leg leaves the ground, raise your toes. The toes are looking to the sun, and they're always in this position when the rear tray leg clears the hurdle. That's important. Do not move in this way. Move in this way. Naprosto zásadní, aby jakmile ta odrazovka opustí, And they are like young athletes. They have to learn it now, not in 5 years. opustí kontakt se zemí, tak se musí vytočit ta špička jako do boku, nikoliv ji podtahovat. A protože oni jsou mladí, tak to je to zásadní, co se teď se to musí naučit. Pak už je to budeme těžko přeučovat. Because you clear the hurdle in this way, this will happen. To nemusím překládat. Sorry. Skopnete překážku, když to neuděláte. That's fine. It looks good. They got it. They got the movement fine. It's okay.
We can do this a little more dynamic way. Můžeme to udělat trochu víc dynamicky. As a partner exercise. At the side of the, I support him, and he's doing with a lead leg one action, and with a ba-bum, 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 ba-bum. Okay? That's very sufficient, and always change the side, not only left and right, change it. Okay, let's try it. Partner exercise, you have a partner? No, come. Take the hurdle. Tady do prostoru, jo, a pojď se vytvořit. Já nemám dvojici. Tak pojď se mnou tady. Lead leg is working. Bam, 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 bam. Fine. Bam. A little bit higher. Nahoře, stůl. Bam, bam, bam. Yeah, fine. She has a very good hip extension. It's a good mechanic of the movement. It's fine. Yeah, it's great. It's great. Boys, how are you looking like? Hey, come on. Take a more step. Okay, very fine. Okay. So, if this is the structure of the movement, is at the really low hurdles can be seen, we can change to higher hurdles. Jakmile vidíme, že to naši svěřenci dělají dobře na těch nízkých, tak samozřejmě jim můžeme zvednout. Ale teprve, když to dělají dokonale. But there's one rule that always governs hurdle training. Ale mám vždycky jedno pravidlo. With athletes in this age, never the height of the hurdle between knee and hip. In this range, not higher. U mladých atletů by neměla být překážka prostě výš, než mají mezi kolenem a kyčlí. Jo, vždycky, aby to měli někde mezi tím níž, než mají vlastně těžiště. And do not train an hour or 1.5 only with hurdles. Just necvičte taky v tréninku jenom hodinu nebo hodinu a půl pouze s překážkami. Always take those exercises in warm-up programs. If you train twice, 3 times, 4 times, I do not know in this age. Always 20 minutes, 15 minutes, not more. Začněte to prostě jako jenom součást tréninku, 15-20 minut, klidně do rozcvičení, ale ne více, si trénujete 3x, 4x za týden, to úplně stačí. It's more sufficient and you will have more success when you do it several short times in the week compared to one long time. Budete mít více úspěchů s tím, je to víc efektivní, pokud to zvládnete udělat vícekrát za týden v kratších časových úsecích než jednou v dlouhém tréninku. Okay? So let's take the small ones and go back to the track. Okay? I try, when I sometimes work with youth athletes, I do it not too often, but sometimes some coaches ask me to do this. Just I do this morning. That means you have to give them a message. The young athletes, they are young and they want to be successful in many years. Občas pracuji s mladými atlety a taky musím dát nějaké doporučení, nějakou jako zprávu z toho tréninku, co si odnést. A oni jsou mladí a chtějí být úspěšní jistě za nějakou dlouhou dobu. If they really will be hurdle sprinters in the future, a jestliže opravdu se stanou překážkáři, we have to put the question, is the hurdle a friend of mine or is it an opponent which I have war with? Tak si musí dost dobře vyjasnit otázku, jestli je překážka jejich kamarád, nebo jestli je to nepřítel, s kterým se musí prát.
In my opinion, I have to get familiar with this hurdle. Já zastávám názor, že se s ním musím dobře seznámit. I have to get used to the hurdle. Musím se na ně zvyknout, Because always I am the chief of movement, not the hurdle. That's my friend. protože já jsem ten, kdo dělá ten pohyb, já jsem ten vedoucí a překážka je můj kamarád. Okay. Quite easy exercise. Jan, maybe for demonstrating one contact between each hurdle. That's all. Come. One contact. Okay, go back. Go back 2 times. Just moving on the toe of the foot, you're a sprinter. Ano, zůstaňte You're a vždycky na, sprinter. na špičkách, běžíme, vytažení. Yeah, okay. Fine, fine. What they're doing perfectly, I don't know why, they move the arms. Have you seen it? They move the arms as they should do. Musíme pochválit, moc hezky pracují rukama. So I want to see higher knees now. Ale teď bych rád viděl vyšší kolena. Yeah. Okay, 2 times. 2 times. Ještě jednou. Always. That's so important. When they raise their knee, the hip action is raise the toes. Always, if they always have to here raise the toes here. I won't see this one. I will always see those toes. I don't want to see this way. I want to see it this way. Okay? Vždycky, když zvedáte koleno, musíte mít přitažený i tu špičku. Jo? Dejte si pozor na to, aby vám nepadala. Yeah. Okay. Jan, maybe a variation of this exercise, the sideways skipping. Okay. Okay. Why do I always stay here? Not here. Or here. I will see the angles of the posture, the angles of the body position. I will see how the hip is working. I will see how the foot is working and how accomplished is the extension of the leg. Možná se ptáte, proč stojím právě v této pozici. Vidím odsud dobře to postavení těla, vidím dobře, jestli mají propnuté nohy, odrazovku a tak dále. Všechny ty věci, o kterých jsme se bavili. So I will try him. I would like him to see how he's working with a little bit fatigue. Stadium. A teď jsem zvědavý, jak budou už trochu únavě pracovat. So that means you come, skip to me and back. Je tam a zpátky, jo? And back. And to me again. Come. And back again. Okay, the next girl. Dobrý, další. For 2 seconds it's fine, but now it starts working. Hey, what about your toes? Raise your toes. Excellent knee action. Excellent knee action. Okay. And swing your arms. That is pretty good. But don't send your hip down. She's sending her hip down. She's bringing her hip down. Okay. Fine. Keep this position. Young girl has long legs. It should be a good hurdler in 10 years. Okay. Raise your toes. Raise your toes. Rhythm. Rhythm. Bum, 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 bum. Okay. Rhythm thing. The rhythm thing. Give your athletes a rhythm. If they do not have their own rhythm, support them with the acoustic signal. Maybe clapping or calling. Víte, že pokud cítím, že ten atlet neslyší nebo nemá v sobě ten rytmus, tak ho podpořím tím, že mu dávám zvukové signály. We try it now? Okay. You're doing the skip with my rhythm, okay? And bump, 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 bump. Good. Bump, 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 bump,
We have one more. Máme ještě jednu překážku. Petru, ty budete namazaná. Each athlete one hurdle. Každý Space atlet si enough. vezme jednu překážku. Space enough. Space enough. Mám si rád na zem naše. Jan will show you first. With this position. Yeah. Okay. Posture. Posture. Yeah. Okay. You're good. Yeah. Okay. Now the movement of the tray leg, clearing over the hurdle and back again. Bum, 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 bum. Okay. My na to máme stát? Na For you? No, já jsem si tím pomáhal. No, já. Too high for you? No, it's not too high. Vy na to stojíte. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Hey, fine, fine. Okay, the rule, the basic rule is if you move your rear leg over the hurdle, the hip raise from the standing leg, raise your hip and come the center of mass 3, 4, 5 centimeters higher. Je důležité, aby bylo zachované pravidlo, že jakmile začneme přetahovou nohou pracovat, tak aby se kyčle a těžiště stále zvedalo, ne aby se snížilo. Okay, now let's do it with both legs and up, up, back and back the other one, and this bum, ba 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 bum. Always change the leg. Fine. Okay. And backward, backward, da, and clearing the hurdle, and the other one, and backward, backward. Fine. She does it pretty fine here. Okay. Backward. Now one more time. And backward, backward. Okay. Okay. Find some variations. 2 times left. One. I was just showing the exercises. We're not training this morning. Yeah. Ze všech tady těch cvičení můžete najít spoustu variant, jako hrajte si s tím. You always find creative moments to make this exercise more sufficient. Buďte kreativní a přizpůsobte si to pro vaše potřeby. One more sufficient way could be bring your leading leg over the hurdle, touch down and pass the hurdle, and going back the hurdle again. No, now going back. Oh yeah. Hey, and again. Yeah. Good. Yes, fine. Okay. And bum, bum, bum. Mobility. Show mobility. Show your greatest mobility. Je potřeba podpořit tady tu pohyblivost. Okay, okay. If you have a training group, let me say with 10, 12 athletes, Jestliže máte tréninkovou skupinu 10-12 lidí třeba, each athlete one hurdle, každý atlet jednu překážku and you make a kind of circle, 20 seconds, a můžete to mít jako kruhový trénink, 20 sekund například, and as fast as possible. co nejrychleji to jde. You can include those exercises in each circuit training.
Můžete to v pohodě zařadit do jakéhokoliv kruhového tréninku. A little bit more specific now, Jan, maybe you can show us the double touch. Yeah, it's hard work this morning, yeah? Okay, double touch, no, double touch, bum, bum, and then clearing the hurdle. Bum, bum, yeah, okay, okay. Double touching, Dvakrát ťuknout tou širokou a bub, přetáhnout. bub, and come. Okay, bub. Okay, sorry about this. One more, I forgot to give one information. That's the first touch is the preparation touch, and the second touch is the starting of the movement of the trail leg, okay? No, takže ten první ten je taková příprava a ten druhý tam už začíná i s tím došlapem ta přetahovka. Right, fine. Stop, stop, come. Bop, bop. No, it was the third touch, yeah? The second touch. Yeah? Come. Oh, it's very high, yeah? Put it down. Stop. And bop, bop. Now, if you touch the second time, your rear leg is moving forward. And yeah, better. Okay? Dobrý, jo. Okay, maybe we take the box from here to here. Můžeme sem předat tu bednu, prosím? Well, it's just demonstrating. We need some meters approach. Nějaký krátký jako náběh potřebujeme. Dokonce bych použil větší medicimbaly, But I think you get the idea of this exercise. ale tu videu chytnete i z tady toho. The thing is to give athletes the idea that there are two parts working. The lead leg that clears at first the hurdle, and the rear leg is the second one. Prostě ta idea je dát atletům jasně nasrozuměnou, že jsou tam dvě části. Nejdřív jde ta švihová noha a potom přetahovka. So the leading leg is being kicked in the middle, and the rear leg, left or right, it doesn't matter, is moving over the medicine ball. Takže tou první nohou jdeme mezi medicimbaly, zatímco přetahovka půjde přes medicimbaly. Okay. Fine. Okay. We'll try this. Yeah. Hey. Yeah. Yeah. Okay. Pretty good. When if you remember my picture, the golden position in hurdle sprint is the take-off position for a small curve over the hurdle and a jump over the hurdle. Jestli si pamatujete ty obrázky z prezentace, tak si pamatujete, že to odrazové místo to je ten zlatý bod, který potřebujeme v překážkách. So you need to have distance from the hurdle, otherwise you will jump. Potřebujeme dobrou vzdálenost od překážky, protože jinak přes ní přeskočíme, nikoliv přeběhneme. So I have to help the athletes to bring conditions that they cannot jump, they have to sprint. A tak se snažím jim udělat takové podmínky, aby museli sprintovat, aby nepřeskakovali. And so I tell them, do not touch this marker, take off in front of this marker. Tak jim řeknu, aby se odrazili před tou značkou. Fine.
I think we have seen what happens. The more the distance is in front of the hurdle, the flatter the parabolic curve over the hurdle will be. No tady jasně vidíme, že čím dále ta značka, čím dále odraz, tak tím ta parabola se nám zmenšuje a pohyb před je větší přes překážku. Okay, we can do this with one box, 2, 3, 5. It depends on your creative ideas. Ale můžete cvičení se různě variovat s jedním, 2 boxy, to už je na vás. I would like to have 2 small red ones. Yeah. Můžu ty 2 červený malý cvičení? Thanks. A bit more difficult, but if you've seen they have well done this exercise, we can do this. Pokud udělali dobře to předchozí, tak můžeme přistoupit k tomuto cvičení. If the lead leg is left, you run here. If the lead leg is right, you run here. Okay? Yeah, fine. Yes. If it works good, give more height in the exercise. Když to jde, můžete přidat na výšce překážku. Well, maybe at the end of our practical demonstration, I give you some take-home points. Takže nakonec bych vám rád sdělal pár bodů, co si jak si můžete odníst sebou domů. Hurdle sprint is of all track and field events the event with the highest transfer to all the other events. Překážkový běh je disciplína, kterou můžete nejsnáz přenést i do ostatních disciplín. Dobře se ty schopnosti dají transferovat do ostatních částí atletiky. Start as soon as possible in the education of your athletes with hurdle training. Začínejte velmi brzy s tréninkem překážek u vašich mladých atletů. You will have a big benefit not only for hurdles, you will have a big benefit for flexibility, mobility, for coordination, for rhythm, everything you need. Bude to mít pozitivní dopad na pohyblivost, koordinaci, rytmus, nejenom tedy na překážkách. Change always with young girls and boys in this age with both sides, left and right leg. Vždycky alternujte obě nohy, měňte pravou, levou, švihovku, přetahovku. Always support the sprinting action, no jumping action. Jump is jump, it's another thing, but this is sprint. Vždycky podpořte to a chtějte, aby běhali, sprintovali, ne aby skákali. Take them the fear of the hurdle, just like exercises we did now. They have to be convenient with the barriers and not be afraid of the barriers. Vymyslete cvičení, která jim pomůžou překonat strach a naopak skamarádit se s těmi překážkami. Choose the distance according to the athletic preconditions. Vybíjejte takové vzdálenosti mezi překážkami a i náběh podle toho, jaké mají schopnosti vaši svěřenci. There is one idea, double the meters regarding the rhythm. Example, 3-stride rhythm, 6 meters. 5-stride rhythm, 10 meters. It does always work. Je jednoduchá poučka, pokud nevíte jako velkou mezeru a vzhledem k rytmu, tak je to vždycky dvakrát. To znamená, když chcete 3-krokový rytmus, udělejte 6metrovou mezeru, když chcete 5 kroků, tak 10metrovou. And the number of barriers or hurdles or boxes should be not less than 3 and not more than 6.
A počet překážek by určitě neměl být méně než 3, vždycky více, ale zase přes 6 to už je moc. Because there is no learning, even with one. It should be 3, and if they're doing more than 6, they're getting fatigued. Protože na jedné nebo 2 překážkách nenastane žádné učení a stejně tak po 6. překážce, kdy nastává už únava, tak tam už se také nic nenaučí. Okay, and the better way is, I repeat this because it's important for me to say, short sessions are better. Many short sessions are better than one long session. A poslední věc, kterou zdůrazním, protože pro mě je to opravdu důležité, zkuste dělat víc kratších tréninků nebo částí s překážkami než jednu dlouhou. And let them have fun. Hurdle sprint is a rhythm, it's a fun event. No a uvědomte si, že to je zábavná disciplína, taková rytmická. And if they had a lot of fun in training, then they are ready for competition. A když budou mít vaši atleti a svěřenci zábavu na tréninku, tak se budou bavit i při závodech. Okay, thanks for this book. Thanks to the athletes. Děkujeme. They did a good job. Good job.